Čau lidi, zdraví vás Tomík.cz a vítám vás u pravděpodobně předposledního náhledu na mou hru Feed the Beast Insanity. Odposledně, když jsem odevzdal ten předposlední úkol, tak jsem tady zase začal tak provizorně tvořit nějaké plnící zařízení na ty keny. Už jsem naplnil olejem, naplnil jsem, kde to bylo, biofuelem, tak nějak provizorně tady jsem měl postavený styl, už jsem tu poboural ty trubky, protože jsem zase potřeboval udělat nějakou, aspoň jakž tak částečně automatickou plničku na fuel. A už to mám teda naplněno, i ty poslední kapsule fuelem. Řešil jsem to tady tak trochu humpolácky. Porozbíjel jsem už tady ty nepotřebné věci. A v podstatě udělal jsem si tank, který jsem naplnil. Když jsem to plnil tím olejem, tak jsem tady ještě neměl tu rafinérku. A naplnil jsem ten tank tím způsobem, že jsem si tady hodil energy condenser, tady jsem si hodil ten olejový kyblík. Teďka nemám všechny ty pozice tady dole volné, ale zaplácal jsem si inventář tak, abych měl volnou jenom tuhle tu spodní řadu. A control shiftem jsem si vždycky tady tak všechno nabral. Nacpal jsem to do toho tanku. A pak vždycky jsem to takhle vrátil Ctrl Shiftem, ono částečně se mi to předělalo zase na plné kyblíky, ty prázdné, a nabral jsem si další dávku a tímhle tím způsobem jsem to plnil. Kdyby to mělo být nějaké zařízení, které by fungovalo dlouhodoběji, tak bych to asi pořešil trošku jinak, více automaticky, ale takhle jako provizorní mi to tak nějak stačilo. A z té rafinérky jsem to cpal potom do butleru, který mi plnil ty keny. Takže už mám všechny, takže můžeme odevzdat další úkol. A jsem zvědavý, jestli to tam bude vypadat stejně jako u obyčejného FTBčka, nebo jestli budou nějaké úkoly navíc, ale řekl bych, že tam bude asi jenom zase zabití toho draka a získání Omega B. Takže to tady všechno vysypem. Tak a děj se vůle boží. Jsem zvědavý, co se rožne. Nebo co se otevře, nebo co tady dělat. A zase nic. Sakra. To je nějaké podezřelé. Já se tam zaletím teda podívat. On by se vlastně teoreticky mohla otevřít ta schránka u toho úkolu, ale nějak jsem si nevšiml, že by se někde něco rožlo. Teda rozsvítilo pro mimomoravské. A kde to bylo? Tohle? Ne. Tak to bylo to vyšší patro tady? Jo. Tak jsem zvědavý, co to... No, to brzo rafinérky. Takže by mi tam chyběl ještě nějaký z těch úkolů, ale to si nejsem vůbec jistý. Jo, že by, jo, vlastně mě chybí ještě tady tenhle ten. To jsou, no tak to ještě asi využiju tu EMC energii. Tohle to jsou totiž věci z Equivalent Exchange, takže to si asi ještě vycraftím. A asi jakmile to budu mít hotovo, nebo jestli ještě přijdu na nějakou vychytávku ohledně toho, tak bych se ozval, ale asi to vycraftím a až to budu mít, tak se půjdeme podívat. Na to jsem úplně zapomněl, tam na ten vrcholek. Ale oceňuju humor autorů
Feed the Beast mapy, že mi dali rafinérie po tom, co jsem si ji musel vycraftit a naplnit ty kapsule. A teďka zjišťuju, že možná mít 3 motory u jedné rafinérie není tak rychle, jako kdybych si udělal 3 rafinérie a zpracovával to v nich, ale to je jedno. Nicméně, každopádně, pokud vám můžu doporučit, a pokud hrajete mapu FTB Insanity, tak začněte s těma včelkama hned ze začátku, protože potom to trvá strašně dlouhou dobu. A teďka i to plnění těch kapsulí taky trvalo strašně dlouhou dobu, než se mi to vyrobilo. Možná jsem mohl si udělat víc těch rafinérií, ale je to zdlouhavé. Takže pokud někde máte nějakou prodlevu a na něco čekáte, tak vrhněte se do těch včelek, protože toho medu budete potřebovat docela dost. Nebo těch honey dropů, abyste naplnili ty kapsule. A i ty apiarist trubky jsou náročnější na výrobu, protože ten propolis se nezískává úplně tak snadno, dokud nevyšlechtíte ty diligent včelky. Takže jestli můžu doporučit, tak do toho včelaření se pustíte zavčasu, radši dřív než později, protože potom to docela dost zdržuje ke konci hry, kdy už čekáte víceméně jenom na ty včelky a na tyhle ty věci. Tak já se jdu pustit do craftingu těch equivalent exchange věcí a za chvilku se zase ozvu. Tak po chvilce craftění už mám všechno potřebné a půjdeme teda odevzdat ten už skutečně poslední úkol. A jsem teda zvědavý, co tam na mě bude čekat. Doufám, že už jsem nikde nic nepřehlídl. Tak, pěkně to tam nasypem. Prožni se, rozsviť se. Co, jako nic? No, proto. Teď se to nějak zaseklo. A výborně, máme otevřeno. Já si tu hodím ten lítací prstínek. Je vidět, že to je trošku jinačí ta místnost. Jinak tady opět zase cedulky s autory jednotlivých modů. Ta je tady stejná. A jinak mi ta místnost přijde, že je taková rozlehlejší. Tak co tady máme? No do prčic. Tak ono to vypadá, že bude potřeba těch včelek vyšlechtit trošku víc. Tak schválně, co už z toho máme. Demonic princeznu to bych měl mít. A jinak nějaké rural včelky už mám, myslím, taky. Ale jinak nic z toho, co tady je, ještě nemám. Takže to včelaření, kvůli kterému jsem na to nějakou dobu zanevřel, protože jsem měl plné zuby včelek z toho šlechtění Omega B. Tak se mi zase nevyhne ani tady. Ale nedá se nic dělat. Možná to zase na chvilku odložím, protože včelek mám momentálně plné kecky ještě od včerejška. Nebo respektive ještě od dneška, kdy jsem šlechtil ty pekelné včely. A potřeboval, nebo abych dostal jako kdyby ty pekelné plástve, ze kterých byl ten sakryšta moje skleróza. Refraktory vosk a refraktory kapsule. Takže asi
Asi si dám zase na pár dní ještě od FTBčka pauzu. Čekal jsem, že už to dorazím tak nějak rychle, ale asi bude ještě potřeba došlechtit ty včelky. Ale zase na druhou stranu, alespoň mě to donutí ty včelky, ne že bych je nechápal, ale prostě vycraftit si je všechny. A bude to úplně stejně jako u všech těch věcí tady v téhleté mapě, kdy vás to prostě donutí zjistit, jak se co kraftí, jak co udělat, jak co vyrobit, a přitom zjistíte i, jak které věci třeba fungují, takže není to vůbec od věci. Co je případ nutnosti? A v tom bývá vždycky nějaká kulišárna. Nerozbíjejte sklo. In case of emergency. Nic, nebudu to rozbíjet. Možná až potom, až to celé dohraju. Nebo až došlechtím i tyhle ty včelky. Takže pro dnešní díl se asi zase rozloučím. Koukám, že mi to tady nějak... Kolik mám FPS schválně? A to jsem nechtěl. A 32 FPS. A tady mi to celkem rapidně klesá. Zajímavé. Ale jakmile se dostanu pryč z té pyramidy, tak jdou ty FPSka. Jo, ono mi to vlastně asi fraps drží na těch 30. No nic, rozloučím se teda s váma. Čeká mě ještě velké včelaření, budu muset najít asi biomy. Pokud je to tak, jak to bylo předtím, tak někde v těchto místech by měl být... Počkat. Tady je tajga, to nic, ale někde tady byla džungle. To už se možná moc daleko. Tajga. Vím, že někde tímhle směrem byl kousek džungle. Nebo počkat, to bylo možná tady tímhle směrem. Jo, tady mám džungli, tam mám tajgu. Hned u té pyramidy je desert. A tady je desert a tady je Mushroom Island biome. Přemýšlím, jestli budu potřebovat ještě nějaký, možná bažiny, kdyby někde byly, ale to nevím. Každopádně budu muset pozjišťovat, co které včelky vyžadují, jaký biom. A bude teda ještě trošku sranda, než to dohraju. To jsem opravdu nečekal, ale nedá se nic dělat, prostě je to mapa pro drsňáky. Tak bude potřeba dotáhnout to až do konce. A aspoň o to lepší pocit z toho budu mít, když to potom dohraju. Takže pokud se vám video líbilo, tak určitě nechte like. Pokud nemáte odběr, tak hoďte odběr. Lajkněte mi stránku na Facebooku, tam můžete dostávat aktuální novinky, nebo stránku na Google+. Odkazy jsou na mojí hlavní stránce. A budu se na vás těšit u některého z mých příštích videí. Čau, čau.